Ahojky, já jsem Shiftounek a já vás vítám u dnešního videa a dneska opravdu některý nevěří vlastním očím, natáčím něco jiného než kostičky a ano, mám tady hru, nebo takovou spíš, nedá se úplně říct hru, webovou aplikaci Real or Fake. Možná jste někteří z ní o nich, někteří z vás možná o té aplikaci slyšeli, je to i mobilní aplikace, já jsem to chvilku, ale fakt jenom na chviličku jsem si to stáhnul na mobil, tam jsem to hrál a pak mě napadlo, že ale ta aplikace byla úplně jiná než tahle, možná byla od nějakých naprosto jiných tvůrců a pak si říkám, že to je docela zajímavý, že bych to mohl natočit, takže ano, někdo se mě tam ptal a dost lidí mi říkalo natoč něco jiného než Minecraft, tady to máte, tada, jiná hra než Minecraft nebo něco jiného než Minecraft, je to hra Real or Fake, pokud vůbec nevíte o co jde, jde o to, že já tady zmáčknu start a budu se tady ukazovat fotografie. A některé z těch fotografií jsou skutečné real vlastně vyfocené fotky a jiné z nich jsou na, jako vyfotoshopované fotky. A já vždycky musím uhodnout, jestli ta fotka je pravá anebo photoshopová. Nevím, jestli tady to někdo natáčel, pokud jo, já jsem neviděl ani nehledal nikoho v Česku, nebo vůbec, že by to natáčel. Pokud mě tady někdo bude psát, to točil, vole, tamhle týpek nějakej, ty ho kopíruješ. Ne, nekopíruji nikoho. Fakt jsem neviděl u nikoho, že by tohle točil, tak jenom aby někdo takový se nenašel třeba. No a já jsem ale trochu přeskočil od toho. Tam jsou prostě fotky, které opravdu jsou to, ty reálné fotky jsou opravdu tak neuvěřitelné a tak neuvěřitelné, že vůbec někdo dokázal ty fotky zachytit, že opravdu ve člověku to vyvolává pocit, že jsou photoshopové a naopak některé ty photoshopové fotky jsou tak reálně, tak jako důvěryhodně udělané, že člověk by si kolikrát řekl, že to je prostě pravda. No, kecám zase hrozně dlouho, takže se na to pojďme podívat. Dneska tady máme první obrázek a to je chameleon hrozně miniaturní na lidském prstu, takže já bych řekl, že je to pravda a korekt. Tak jsme se trefili. A tady to jsou krávy, na pozadí je tráva, tady to se mi úplně nezdá, že ta kráva, tady ta kráva vypadá jako photoshopová, takže já dám fake a trefil jsem se. Tohle je nějaký orel a na pozadí, jo tady vidíte třetí fotka z 15, zatím máme dvě ze dvou správně, 100%. Nějaký orel, já myslím, že je pravdivej a byl dokonce, nebo že ta fotka je pravá. Tohle je nějaký útes, tady je voda, vypadá to jak nějaká, jako nějaká skála, já myslím, že je to že je pravá a ano byla, opravdu jsem to nehrál, takže teďkonc mi někdo řekne, to jsi zkusil předem, ne, neskusil, žádné video jsem neviděl, opravdu jsem jenom zapl tu aplikaci, aniž bych se díval na to, co tam je za fotky, to teďkonc hraju, takže, ale já zase takhle dobrý nebudu, já za chvíli to začnu kazit. Lední medvěd, mně se to moc nezdá. Mně se nezdala ta ryba tam, no. Tohle je most v Los Angeles, myslím. A tady letí letadlo, z kterého tryská nějaký vejfuk. Vypadá to jako vyfotoshopovaný. Já bych řekl, že tady to letadlo je tam přifotoshopovaný. Tyjo, a trefil jsem se zase, tyjo. Já jsem prostě hrozný. Já bych mohl jít studovat nějakou fotografickou školu. Tady to je nějaký vír velký, nebo co to je zač, nějaká sova. Ale vypadá jako pravá. Tak tomu budeme věřit. A zase jsem se trefil, jsem prostě genius, jo. Tohle je páv. A teď si nejsem jistý, jo. Protože teď asi se možná poprvé spletu. Jako na jednu stranu to vypadá, ta fotka jako pravá. Ale na druhou stranu, tady se mi to úplně nezdá. No, budeme tomu věřit. A byla pravá, tyjo. Tak, teď jsem si ale fakt nebyl jistý, protože to za tím pavem dost vypadalo jako i photoshopovaný. Tohle je nějaká ryba. Nějaký ten, který tady chytá ptáka, no. Jako, je dost málo pravděpodobný, že by se někomu tady to podařilo zachytit. A nevím, co je tady, co to zatím. To bude asi nějaká, jako, šplouchanec vody, nebo nějaká ploutev toho té ryby, takže si myslím, že pokud to bude jako Photoshop, tak to bude tady v tom, tady, tak to bude tady někde. Jako ten pták vypadá jako pravej, ono skoro vypadá, že tam přifotoshopovaná ta ryba, no tak dáme fake. Ale tam byl přifotoshopovaný ten pták, no, ale nebylo to pravdivý, protože ono je hrozně málo pravděpodobný, že by tohle někdo vyfotil, jo. Ale zase se to stává, jako viděl jsem úder vyfocený
zachycený úder blesku do Sněžky, nebo do Milešovky, do nějaký prostě hory. A přímo do té, nebo do Petřínský rozhledny, já už nevím, prostě do nějaký hory a tam byla jako, tady kecám kraviny, jo, zbytečně, ale tam byla jako rozhledna na kopci a fakt někdo vyfotil přesně tu setinu vteřiny, kdy do ní udeřil ten blesk, že tam byla takhle ta rozhledna a nad tím byl takhle vidět ten blesk, jak do ní jako mlátí, to je úplně, tyjo. Nechápu, jak tohle někdo může vyfotit. Tady je pes, který má zřejmě nějakou jako nemoc, nebo nějaký jako nemocnej, má... Ale vypadá to jako pravdivý a je to pravdivý, tyjo. Na tím jsme se trefili 10x 10. Tohle je nějaký kostel. Nebo nějaký stavení. Nepřijde mi, že by tam bylo něco přifotoshopovaný, takže dáme reel. A teď jsem se netrefil. Aha! Tady ty tam byli photoshopovaný lidi pryč. Tak máme první chybu, takže vidíte, že jsem si to předem neskusil, že nikdo není dokonalý. Tady leží nějaký prase a vzadu jsou... Hele, to je ale divný, tady to vypadá jako prase. A tady ten zadek je skoro jak od psa nějakýho. Myslím, že to je fake. No a netrefil jsem se, tak ten byl zase real. No. Tady to máme nějakou, no tak teď jsem se dvakrát netrefil, no už jsem to úplně zkazil, tyjo. Kdyby tam bylo jenom 10 těch obrázků, tak mám 100%, no. Tady běží nějaká silnice, vzadu jsou nějaký hory. Blesk. Tyhle je taky těžko říct, no. Já dám fake. A trefil jsem se? Jo. No ono vypadalo takový jako dost postapokalyptický. Tady je. No a tohle je zase, tohle těžko říct, jo. To může být obloha. A mohli tam přifotoshopovat ten balón. A přifotoshopovat ho tam tak dobře, že to člověk nepozná. Ale já když se na to tak dívám, tak ono to vypadá, že to je normálně jako pravý, jo. Tak já dám reel. Ty vole. Tak tohle nebylo pravdivý. A poslední obrázek. To je nějaký mýval nebo nějaký média. Je díra v tom. Já dám reel. A trefil jsem se, bylo to zrovna pravdivý. Tak je konec, máme 12 z 15 obrázků uhodnuto a 80% úspěšnost. Sdílet na Facebooku to asi nebudu. A to je všechno, jo. U další obrázky tam nejsou, jo. Fake reel. No tak jo, tak to je všechno. To je třeba ten poslední obrázek zase, jako to je fakt neuvěřitelný, jak dokázal někdo takhle zachytit toho mývala, nebo toho medvěda, nebo co to bylo, prostě v tom kruhu, jo, to už je prostě člověk by si řekl, že to je tam přifotoshopovaný a třeba zrovna nebylo, no. Tak to je všechno a já zkusím ještě najít nějakou podobnou hru, protože tady to jsem viděl víc takových aplikací, takže zkusím najít ještě nějakou jinou stránku, kde by byla nějaká podobná hra, takže za chvíli jsem zpátky. Tak mám tady další stránku. A je tady jenom 10 otázek, tak to ještě zkusíme. Tady to je východ sluníčka nad nějakým mořem, vypadá to jako skutečný. A trefili jsme se, tak jdeme next. Tady nějaký týpek chčije na žraloka, hele to se mi moc nezdá, mně to vypadá jako fake, mně to přijde, že týpek tady jenom je čůrá, že jo? A tady je moře, ale že ten žralok tam prostě není, že ten žralok tam je přifotoshopovaný. A trefili jsme se, next. Je to fake, tady ani není vidět, co tam přesně je přifotoshopovaný. Tady máme nějaký město a v něm je takovýhle stavení. Já teď těžko říct, no. Ono... Jako může něco existovat, myslím si, že v Barceloně je podobný, nevím jestli tohle je konkrétně ono, jo, ale myslím si, že v Barceloně, nebo vím, že v Barceloně je podobná taková ale nechutná šiška skleněná. Ale, takže takovýhle stavby jako existují, jenže teďkonc mi přijde, že to moc nehodí do toho prostředí, že to je takový jako městečko prostě a tam je najednou takovýhle ohromný barák, já dám fake. A trefilo jsem se, je to photoshopovaný. Tohle, tyjo, to mám dojem, že už jsem někde viděl. Tady helikoptéru vidíme, týpka co leze do, no já to nemusím komentovat, asi nejste slepí. Ale ten žralok jako, já dám reel, já mám dojem, že už jsem to někde viděl. A incorrect, tak asi zrovna tady to teda nebude reel, no ono, kdyby to bylo reel, tak teda chudák týpek, chudák helikoptéra, jako, to asi za chvíli, to už tam vlastně fakt bude přifotoshopovaný, no, ten žralok, takže, no.
měl jsem nad tím nic přemýšlet. Tady vidíme nějakou krásnou krajinu, nějaký hory, ohromný nějaký jezero nádherný. Hele, jako já myslím, že real, že tady není nic, co by mi ve mně vzbuzovalo pocit, že tam je něco přifotoshopovaný, takže dáme real. A trefili jsme se zase, tyjo. Tohle je nějaká ryba, podivná. Ale jako existují dost divný tvorové, nebo dost divný ryby a dost divný ptáci, jako, takže já myslím, že real, že nemám důvod tomu nevěřit. A zase jsem se trefil. 7 otázka z 10. Co to je? Jo, aha, to jsem taky četl, že někde dávají jakoby samolepky na silnice, jakoby samolepky, které vypadají jako díry, aby potom ty řidiči, jo, aby si mysleli, že tam jsou díry a zpomalovali a nejezdili strašně rychle. Ale tady ten týpek vypadá, já si nemůžu pomoct, ale vypadá to jako, že to tam je přifotoshopovaný. Ten týpek, prostě to nevypadá reálně, že opravdu sedí na té silnici, takže dám fake. A trefil jsem se zase, tyjo. Tady zase nějaká fotka nějaký krajiny. Tyjo. Tam vzadu to bude no, asi zřejmě pravdivý, i to nebe tam, ale tohle to já nevím, ty. Tady ta kytka vepředu, ona vypadá jako fake, já dám fake. No, a to bylo pravdivý, jo. Tak teda smekám před fotografem, protože to je fakt hodně hezká fotka. Až jsem si myslel, že tady to křovisko nebo tady ta kytka vepředu je tam přidělaná. Tak co to je, nějaký letadla? V pozadí nějaká město? Že vidíte ty mrakodrapy a tak tady. Moře. Já dám real, ono to vypadá jako pravda. Tyhle, to je fake, jo. Tak tohle bych třeba vůbec nepoznal, to prostě vypadá jako letiště. Tady normálně moře. Nebo je to moře? Nebo není to jenom cesta normální, betonová? Já nevím, no každopádně evidentně tam je něco přifotoshopovaný. No a poslední otázka. Nebo poslední úkol. Nějaký vodopád. Já dám real. A trefil jsem se, no. Submit my answers. 70 bodů ze 100, nebo 7 z 10 jsem se trefil. 7. dubna 2017. No, tak vidíte, že to není tak jednoduchý, že kolikrát nějaká fotka opravdu vypadá jako padělek, nebo jako falzifikát a on doopravdy není, že ta fotka je doopravdy pravá. No a kolikrát ta fotka vypadá jako prostě předělaná ve Photoshopu a je pravá. Jsem to řekl za kravinu. Počkej. No vidíte, že kolikrát ta fotka vypadá jako pravá a není, anebo naopak vypadá jako nepravá a je pravá. No, teď jsem si z toho drcnul do mikrofonu. No, takže už tady měl hovadiny, víte určitě, co se vám snažím sdělit. Pokud určitě existuje víc takovýchhle stránek, nebo je i mobilní aplikace na Google Play, to normálně najdete. Pokud máte Apple, tak určitě asi nějaká taková aplikace taky existuje. Takže určitě si to můžete zkusit taky, pokud teda budete hrát tady ty stejné, z těch stejných stránek, jako jsem to hrál dneska, tak už asi budete vědět, co tam vás čeká za fotky. No ale každopádně, doufám, že se vám video líbilo, že se vám moje keci trapný a moje trapný, jak jsem trapně vždycky to neuhodnul něco, že vám to aspoň trochu líbilo, můžete to ocenit lajkem, odběrem, no budu se těšit u dalších videí, ať už zase takhle z něčeho jiného nebo z Minecraftu. Mějte se krásně a čau.